Česká televize uvádí animovaný seriál Sem, pohleďte Mikulášovi Patálí. Jsem vaše mládí, malý Mikuláš. Ze školy pání jsem z vašeho snu o dětství, kde hledáte klid a štěstí. Svět kříd a map, ráj všech zvěstí, tam leží zem bez bolestí. Sem, pohleďte, jsem vaše mládí, malý Mikuláš. Ze školy pání kluk z vašeho snění o dětství. Kouzelnické číslo. Kluci, co teď budete dělat? Co si jít na plácek zahrát fotbal? Já nemůžu, jdu s tatínkem do kina na film o kovbojích. Ty máš štěstí. Taky jsem měl jít, ale dostal jsem trest. Na kině mám nejradši zmrzlinu. Mňam. Budu vám to vyprávět. Ahoj. Tati, tati, už jsem tady. Jdeme do kina. Ne, teď to nejde, Mikuláši, půjdeme zítra. Ale slíbil jsi mi, že půjdeme dneska. Já vím, synku, ale můj šéf, pan Mužbom, mi dal důležitou práci. To není správné, slib je přece slib. Zítra budu před kamarády vypadat jako šašek. Dobrý den, sousede. Co kdybychom si zahráli karty? Ne, teď ne, pracuju. Doma? To jsou mi nápady. Představ si, že nemám na vybranou. Ty se teda tváříš, Mikuláši. Chceš ukázat kouzelnické číslo? Jestli chcete. Mikuláši, vyber si kartu. Teď si ji prohlédni a zapamatuj. Polož kartu na balíček. A pozor, pozor, teď pořádně otevři oči, chlapče. Blížíme se, už ji skoro máme a tady je Kárový král. Páni, jak jste to udělal? Kouzelnické číslo je dobrá věc, kamarádi zapomenou na kino. Mohl byste mě to naučit, pane Dordo? Samozřejmě, chlapče, uvidíš, je to opravdu lehké. Můžeš to vyzkoušet na tátovi, až bude mít lepší náladu. Vezmeš karty a pečlivě je zamícháš, asi takhle. Musíš se pořádně dívat na poslední kartu. Na, vezmi si jednu, uvolníš se. Ne, na tohle nemám čas. Ale jde ti to, bravo. Povedlo by se, kdybys to neskazil. No, protože nálada není zrovna nejlepší, stavím se později. Dobře, už jdi. Na, Mikuláši, nechám ti svoje karty, abys trénoval. Hodně štěstí. To je bezvadný. Děkuju, pane Durdo. Radši půjdu za maminkou. Mami? Ano, zlato? Můžu ti předvést kouzlo? Samozřejmě, ukaž mi to. Počkej, uvidíš, je to bezva. No, začíná to opravdu dobře. Začnu ještě jednou, ano. Vezmi si kartu a dobře si ji prohlédni. Teď ji vrať zpátky do balíčku. Jsi připravená? Pozor, pozor, dobře se dívej. Ukážu ti kartu, kterou jsi předtím vybrala. Abrakadabra, tady je. Ne, broučku, to není ta karta. Možná bys to měl jít trénovat do pokoje. Ano, a potom to ukážu celé partě. Ti budou koukat. Jaký byl
viděl ten kovbojský film? Nebyl jsem na něm, táta měl moc práce. Ale naučil jsem se skvělé kouzlo s kartami. No tak, no tak. Kdo si vybere kartu? Já. Vyber si jednu a prohlédni si. Pozor, hlavně mi ji neukazuj. Jo, je to... Hlavně mlč. Dej tu kartu zpátky a nepřestaň koukat na moje ruce. Pozor. Jedna, dva, tři a tady je. Tohle. To jsem kouzelník. Pani, jak jsi to udělal? To je kouzlo. Pokaždé najdeš stejnou kartu. Vůbec ne. Nejsi trochu na hlavu. Určitě v tom je nějaký trik. Tak to ne. Všechno je v mých prstech. Ukaž mi ty karty, podívám se. Ne, máš ruce celé od marmelády. To říkáš jen tak, nechceš, protože je v tom nějaký trik. To se pleteš, jen se podívej. Proč on jo a já ne? Protože on má čisté ruce. Dělaj ze mě troubu, to si rozmysli. Co se to tady děje? Nic, nic, pane, jen hrajeme karty. Dívejte se mi přímo do očí. Hned to ukryťte, jestli nechcete, abych vám je zabavil. Vím, co je v tom za trik. Říkám, že to je kouzlo. Ano, to určitě. Tak to zkus, ty chytráku. Dělej, na co čekáš? To ty karty nekloužou. Jasně, já vykouzlím citronový koláč. Jo, je to tak. Háři, jen chceš být zajímavý. Když ti říkám, že to znám, tak to znám, jasný? Zlatý oči si jen, velký vejtaha. Když to berete takhle, tak tady co máš. Co to děláš, Augustine? Moje karty. Vypadá, musíme je sebrat. Ne, Vendelíne, dávej pozor, Krišpíne. To mi draze zaplatíš. A je to, zabavuje se. Díky, to se ti povedlo. Zajdeme potom k nám. No, dobře. Bezva. Držím ti pohodně štěstí. Vstupte. Dobrý den. Přišel jsem si pro karty. Díky, pane... Děkuji, pane Dubone. Počkej chvilku, chlapče. Mohl bys mě naučit to kouzlo, které si předváděl kamarádům? Je to jednoduché. Když položíte kartu na balíček, musíte si zapamatovat to, co je ve spodu. Ach ano, to je chytré. Říkal jsem, aby to nedělal, ale nedal si říct. Pane Dubone, chtěl bych ho... Vypadá to, že vás vyrušuji, co? Ne, vůbec ne, pane řediteli, vůbec ne. Myslel jsem, že jsi zapomněl na to kino. Dnes o tom nemůže být ani řeč. Ale říkal jsi, že... Můj šéf musí jít nutně ke klientovi a já ztratil vizitku. To není fér. Poslyš, jestli chceš, abychom šli do kina, pomoz mi hledat. Tak dobře. Kdo to zase je? Pane mužbu mé, no tohle, pojďte prosím dál. Mám velice málo času, kde je ta složka, Minard? Tady je. Uvidíte, v první části jsem myslel na dynamické a moderní pojetí faktů. Jejda, omlouvám se, můj syn všude nechává své věci.
Dobře, ještě potřebuji adresu Minarda. Musím tam být za 5 minut. Adresu? Ano. Ta je na vizitce. Dobrá, tak mi ji dejte. Nechtěl byste třeba něco k pití? Ne, děkuji. Jak jsem řekl, nemám čas. Poslouchejte, jste v pořádku? Pane Mužbume, můžu vám ukázat kouzlo? Mikuláši, neotravuj pana Mužbuma. Ne, vůbec mě neotravuje. Zůstaňte tady, pane Mužbume, dojdu pro tu vizitku. Vytáhněte si jednu kartu. Teď ji položte na balíček. Tak co, našel jste tu vizitku? Víte, jak bych to řekl? Já jsem... Tedy ne, že bych... Tady je ta karta, kterou hledáte. To je Minardova vizitka. Bravo, Mikuláši, musím jít. Naschledanou. Ano, naschledanou, pane Mužbume. Jak se mohla ta vizitka dostat mezi tvé karty? Tak co, zahrajeme si konečně ty karty, sousede? Ne, kde pak? Dnes večer jdu s Mikulášem do kina. Honem, poběž. Kdo říká, že to číslo s kartami není kouzelné? České znění připravili Eva Spoustová, Inka Šecová, Eva Hrušková, Klára Šumanová, Pavla Satorie, Lenka Lukešová, Zdeněk Hrubý, Hanna Somolová, Markéta Vyšínová, Alena Poledňáková, Vladimír Kišnovský, Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2012.